je na tatami číslo 1 a pak na tatami číslo 2 uvidíte kata pro 8. a 7. Q a kumite pro 7. a 6. Q. Takže předávám slovo Michalovi, který má vysvětlit tady systém první disciplíny. Ještě jsem zapomněl upozornit, že ty disciplíny budou rozděleny ještě dále do věkových kategorií. Takže samozřejmě 6 až 8 let, 10 až 11 let a 12 až 15 let. Protože samozřejmě máme i studenty, kteří jsou takhle staří. Veterální dobrovolníci. Bohužel. Prosím vás, proč to vlastně vzniklo? Chtěli jsme, aby jsme přilákali více dětí a toto je jedna z těch forem, které by to mohlo nějakým způsobem fungovat. Na každý oddíl přijdou přesně předepsané plány toho, jak budou překážky rozestavené. Neberte, že budou takové překážky. Každý oddíl dostane ze svazu set, z kterého se to poskládá, plánek, video. Jo, vaším úkolem bude se bavit na tréninku a zvyšovat nějakou pohybovou úroveň, nějakou pohybovou kulturu formou tady té agility. To znamená, že děti budou probíhat překážkama, pár technik karate, jestli je to ve vývoji, záleží, abyste se k tomu taky vyjádřili na mailu, napsali, co si o tom myslíte a tak dále. Takže tak to by měl vypadat plán, kde budete mít přesně rozepsáno, co bude, jak bude, jaké jsou vzdálenosti mezi překážkami, aby to bylo identické na každé soutěži. Soutěž bude probíhat, takže to bude rozestavené na obou dvou tatami a na vás bude AK a AO. Jo, kdo přeběhne dráhu dřív, samozřejmě vyhraje, kdo udělá nějakou chybu, bude diskvalifikovaný. Nic těžkého to není. Takže teďka tady máme nachystané kluky, viděli jste, jak už to probíhali. Takže odstartuju, pískám na píšťalku, kluci jdete po jedno, jo? Super. Uvidíme předvedení dvou kastách.
počítači a v pravé části ahoj, vidíte Michael Kata, která se stará ze Kucurači, ojcu Kiki Rampara. Českého svazu karate Gojuru a bude uveřejněno